tu je záznam o SCP-2852. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP-2852. Kategorie Keter. Speciální zadržovací procedury. Zadržení SCP-2852 je zaměřeno na vyhledávání a narušování incidentů a celkové sledování populačních center s rizikem výskytu SCP-2852. Veškeré osoby zapojené do událostí úrovní modrá a bílá budou nadále monitorovány a jejich identity budou nahlášeny místním zákonným orgánům jako možné teroristické hrozby. I v případě, kdy dojde k přerušení události, musí být zapojené osoby zapsány a jejich jména budou nahlášena. Osobám, které se stanou svědky narušení události, budou podána amnestika třídy B. Události úrovně černá budou monitorovány až do jejich konce. Poté budou všem účastníkům podána amnestika třídy A a dále s nimi bude naloženo stejně jako s osobami zapojenými do předchozích událostí. Členům mobilních úderných jednotek Y-36, Y-52 a Y-99, kteří se stanou svědky události úrovně černá, budou po přeložení podána amnestika třídy A a budou monitorováni kvůli známkám antisociálního nebo jinak neobvyklého chování. Pokud bude zjištěno, že byli infikováni událostí úrovně černá, budou agentům znovu podána amnestika. Budou staženi ze všech terénních akcí a přeloženi do nízkoúrovňové nenáročné pozice, jako například údržba a vkládání dat. MTF Y-36 Party Crashers má za úkol odpovídat na nahlášené případy objevení SCP-2852. MTF Y-52 Keter Duty a Y-99 Alter Boys mají za úkol identifikovat úroveň události SCP-2852 a poskytnout MTF Y-36 podporu. Členové MTF Y-52 a Y-99 si udržují přítomnost v komunitách, kde 60% populace patří k římskokatolické nebo podle revize 2852-7 anglikánské církvi. Jakákoliv instance SCP-2852 objevená u jiné náboženské skupiny musí být okamžitě nahlášena výzkumníkovi z úrovní 4/2852. Přestože byly doposud všechny incidenty izolovány na území Severní Ameriky, veškeré komunity kompatibilní s SCP-2852 musí být monitorovány pro neobvyklý nárůst mladistvé kriminality, neplodnosti, domácího násilí a rozvodů. Popis. Instance SCP-2852 mají vzhled muže bílé pleti ve středním věku. Z biologického hlediska jsou buňky SCP-2852 geneticky shodné s lidskými, ovšem instance nemají žádné identifikovatelné orgány. Jejich těla se skládají převážně ze svalové tkáně, přičemž zuby a vlasy tvoří chitinózní chemikálie, podobná těm, jež se vyskytují u čeledi cikádovitých. Přestože oči instancí SCP-2852 vypadají z dálky normálně, jsou pouze usazeny v očních jamkách a nemají žádné nervové spoje. Instance jsou schopny řeči i přes chybějící hlasivky, avšak nezdá se, že by rozuměly lidskému jazyku, nebo jejich větná skladba nedává smysl. I přes všechny tyto fakty, veškeré osoby přítomné u události SCP-2852 budou vnímat chování subjektu jako normální a rozumět jeho řeči, pokud nebudou na jeho anomální vlastnosti předem upozorněny. SCP-2852 je popisováno jako hravé s hrubým smyslem pro humor a veškeré osoby ovlivněné událostí SCP-2852 subjektu říkají bratranec Johnny. Přestože jsou instance SCP-2852 uvědomělé, nezdají se být příliš inteligentní. Instance SCP-2852 se objevují při různých katolických a anglikánských náboženských obřadech, kde jsou vnímány jako členové rodiny. Instance SCP-2852 jsou do rodiny přijaty nehledě na podobu s ostatními členy rodiny nebo barvu pleti.
Entita se objevuje na křestech, svatbách a pohřbech, jež jsou označené jako události úrovní modrá, bílá a černá. Doposud nebyla žádná instance SCP-2852 objevena při jiné události. Veškeré pokusy o sledování instancí SCP-2852 před a po události se setkaly s nezdarem. Zdá se, že entity se mohou na těchto událostech objevovat, jako by tam vždy byly. Rovněž byly spatřeny, jak se objevují mezi snímky na kamerových nahrávkách, nebo se zkrátka vyhýbají všem pokusům agentů o jejich udržení mimo událost. Veškerá sledovací zařízení umístěná na instance SCP-2852 se okamžitě porouchají. Rodinná setkání, na kterých se SCP-2852 objeví, končí jiným chováním subjektu a různými efekty. Obecně zasahují efekty objevení SCP-2852 silněji děti, ovšem dospělí nezůstávají neovlivněni. Je třeba poznamenat, že zastavení instance SCP-2852 předtím, než se zapojí do náboženského rituálu, nezastaví rozšíření jeho efektů, ovšem může je oslabit. Pouhé objevení SCP-2852 na události stačí k rozšíření jeho efektů mezi členy rodiny. Při dotázání po události vypověděli všechny ovlivněné osoby, že cítili jistou náklonost k SCP-2852, nehledě na jeho činy během události. Následuje dodatek úroveň modrá. Efekty SCP-2852 během události úrovně modrá se výrazněji projevují u křtěného dítěte, jeho rodičů a zvolených kmotrů. Během rituálu se SCP-2852 zapojuje přímo jako třetí kmotr, přestože tradičně jsou pouze dva. Události úrovně modrá postupují stejně jako normální křty, i přes přítomnost třetího kmotra, až do doby, kdy je dítě ponořeno do vody. Svrchní část kůže dítěte okamžitě odpadne jako při svlékání kůže u zvířat. Nezdá se, že by tento proces nijak dítěti ublížil. Přítomní kmotři poté kůži pozřou. Rituál dále pokračuje normálně a SCP-2852 odchází spolu s rodinou. Je třeba poznamenat, že SCP-2852 se po křtu neobjevuje na žádné rodinné oslavě. Pokřtěné dítě má výrazně zvýšenou pravděpodobnost úmrtí v následujících 6 měsících. Děti, které přežijí, vykazují známky různých druhů poruch osobnosti. Kmotři a biologičtí rodiče se stanou neplodnými, nehledě na to, zda se SCP-2852 podaří zúčastnit rituálu a obvykle spáchají sebevraždu do 5 let od události, a to ve většině případů utopením. Veškeré osoby nepřímo zapojené do rituálu mají o 500% větší pravděpodobnost potratu. Osoby, které stále mohou mít děti, je často opustí, někdy tak, že své děti nechají zemřít. Jeden pár ovlivněný událostí úrovně modrá v Ohio porodil trojčata, která následně odtrhnul a pověsil na stromy kolem jejich pozemku. Přes období puberty až do dospělosti se u křtěných dětí vystavených zvukům cikád objevují příznaky extrémní úzkosti spolu s fyzickými symptomy jako sucho v ústech, nevolnost, zvracení, průjem a bolesti hlavy. U některých subjektů se rovněž projevuje násilné chování, které doposud vedlo k alespoň 20 smrtím. Při rozhovoru, který měl pomoci odhalit příčinu tohoto chování, neidentifikoval žádný subjekt zvuky cikád jako spouštěč. Dokonce ani v případě rozšířeného výslechu úrovně 5 subjekt neidentifikoval zvuky cikád jako příčinu svého útoku. Následuje dokument úroveň bílá. Během svatební ceremonie se SCP-2852 objeví jako svědek a jeho nejškodlivější účinek se objeví až po pronesení slibů. Po výměně prstenů přinese SCP-2852 několik různých nástrojů, které dovolí družičkám a svědkům, aby si vytrhali zuby. Zúčastněné osoby se zdají neovlivněné bolestí, která by normálně při takové činnosti nastala. Doposud není jisté, jak je možné, že u nikoho ze zúčastněných nedojde ke ztrátě krve. Ženich a nevěsta poté všechny zuby skonzumují. Jsou přitom způsobena rozsáhlá zranění jejich zubům a čelistem, ovšem jakákoliv ztráta krve není vážná.
Ženich poté na místo slibu začne vydávat neidentifikovatelné zvuky cikád, které mohou dosáhnout až 140 decibelů, což způsobí, že nevěsta a všichni v okamžité blízkosti, kromě ženicha, ohluchnou. Na svatební hostině SCP 2852 pronese řeč. Tento proslov, stejně jako vše, co SCP 2852 říká, nedává smysl a obsahuje náhodnou směsici použitých slov. Přítomné osoby zareagují různě. Některé začnou nekontrolovatelně brečet, zatímco jiní se začnou hystericky smát. Po proslovu podá SCP 2852 novomanželům dárek. Tento dárek se stával doposud vždy z 3,5 kg lidských vlasů různých barev, 13 mrtvých jedinců druhu Tibicen Linei a 23 lidských zubů v kartonové krabici. Testování DNA na těchto darech bylo neprůkazné. Manželé se v průměru rozvedou 2 roky po svatbě, nejčastěji kvůli domácímu násilí. Jakékoliv děti narozené během tohoto svazku trpí různými poruchami osobnosti nebo fyzickými defekty. Veškeré osoby v manželském svazku, které se zúčastnily svatby, nemohou nadále mít děti, i přesto, že neproběhla žádná změna v jejich biologii. Nadace zařídila značný počet hysterektomií účastnic události úrovně bílá. Zákroky byly provedeny agenty třetí strany v lékařském průmyslu. Průzkum ani chemická analýza nebyly schopny objevit žádné známky abnormalit. Následuje dokument Úroveň černá. Události úrovně černá se odlišují tím, že jakýkoliv pokus o jejich narušení skončí tím, že narušitel se stane součástí události. Aktuálně neexistuje žádný způsob, jak narušit nebo zastavit událost úrovně černá. Jakýkoliv pokus o odvedení instancí SCP 2852 z kostela nebo pohřebního ústavu je vždy neúspěšný. Během události úrovně černá se SCP 2852 objeví jako smuteční řečník i v případech, kdy žádná taková osoba nebyla v plánu události. Jeho proslov, stejně jako vše, co SCP 2852 říká, nedává smysl a obsahuje náhodnou směsici použitých slov. Zatímco subjekt mluví, osoba sedící nejblíže k rakvi se postaví a vytáhne z ní dlouhý nůž. Nože použité během události úrovně černá se nikde jinde neobjevují a po události mizí. Zúčastnění se poté začnou podřezávat, většinou na zápěstí, ale byly i případy, kdy si osoby podřízly hrdlo. Všechny osoby jedna po druhé použijí nůž a vylijí svoji krev do rakve. Přestože mnoho lidí ztratí příliš mnoho krve, neobjeví se u žádného ze zúčastněných jakékoliv fyzické následky. Proslov SCP 2852 se nakonec změní ve zvuky samce cikády. Všichni zúčastnění odpovídají stejným zvukem. SCP 2852 vyčká, dokud všichni zúčastnění nenalijí svoji krev do rakve a poté přistoupí a vydáví směs krve, celulózy a mrtvou cikádu. Aktuálně není známo, jak je SCP 2852 schopno tuto směs v sobě uchovávat, vzhledem k tomu, že se uvnitř jeho těla nenachází žádná vhodná dutina. Jakmile SCP 2852 skončí, pohřeb pokračuje normálně a rakev naplněná krví a zvratky je odnesena na hřbitov a spuštěna do země podle katolických či anglikánských zvyků. Události úrovně černá tím většinou končí. Pokud je po pohřbu naplánována rodinná sešlost, SCP 2852 se dostaví. Jakmile jsou přítomní všichni hosté, SCP 2852 zde znovu vydáví směs krve, celulózy a mrtvou cikádu do misky. Tato směs je dána dětem k jídlu. Po její konzumaci pronese SCP 2852 další řeč nesmyslných slov. Svlékne se a lehne si na stůl. Zúčastněné osoby poté začnou pojídat maso SCP 2852, dokud nic nezbyde. SCP 2852 bude po celou dobu tohoto procesu dále mluvit, i když utrpí smrtelná zranění. Osazenstvo stolu si často s SCP 2852 přátelsky povídá, zatímco jej pojídají. Děti, které nedokáží sami pořádně kousat, budou krmeny z úst do úst dospělými.
Veškeré osoby, které se zúčastnily události úrovně černá, přetrhají pouta s rodinou buď přestěhováním nebo rozvodem. Všechny zúčastněné osoby se stanou sterilními. Domácí násilí praktikované účastníky této události často zahrnuje kanibalismus a končí smrtí jedné nebo obou osob. 6 z 10 dětí se pokusí zabít jednoho nebo oba rodiče před dovršením 18 let. Existuje teorie, že téměř třetina všech nadačních zaměstnanců třídy D katolické či anglikánské víry byla zapojena do události úrovně černá. Pro informace o dalším výzkumu ohledně souvisejícího fenoménu viz záznam v databázi ohledně SCP-3004. Konec záznamu.